Takže tady máme ozbrojeného pachatele, který přímo ohrožuje psovoda. Hradní stráž využívá psovody k zabezpečení střežených objektů, jako je Pražský hrad, přilehlé prostory, Královské zahrady, Lumbel zahrady, Jižní zahrady a zámek v Lánech. K tomu využíváme hlídkový obranný psy a speciální psy pro vyhledávání výbušnin. Psovodů máme zhruba 30 a psovodi střeží zámek v Lánech a Pražský hrad pochůzkou s těmi hlídkovými obranými, kde prověřují vlastně ty prostory, jestli se tam nenachází někdo, kdo tam nemá co dělat. A speciální psy pro vyhledávání výbušnin využíváme k prověřování místností, objektů, kde je předpoklad, že bude prezident přijímat státní návštěvy, delegace podobně. A k zabezpečení toho všeho je potřeba, aby ty psy procházely pravidelným výcvikem. Poslušnost, který se skládá z poslušnosti a obran u hlídkových obraných a výcviku ve vyhledávání výbušnin u těch specialistů. Pes pracuje na krátkém vodítku nebo na dlouhém vodítku, záleží na uvážení psovoda a vlastně v okamžiku, kdyby se ho pokusil někdo napadnout, tak pes razantním zákrokem ten útok odvrátí. Takže na pozici psovoda jsem se dostal už jako voják základní služby, kde jsem vlastně při nástupu k hradní stráži dostal možnost obsadit pozici psovoda, kterou jsem využil, protože zvířata a práce s nimi mě baví. Musel jsem splnit stejná kritéria jako kterýkoliv voják Armády České republiky, plus u hradní stráže byly kladeny vyšší důrazy na psychotesty. Kdybych neměl Coudyho, tak vlastně bych nemohl vůbec vykonávat tady tu práci. Jinak je to 6letý belgický ovčák Malinois, váží zhruba 37 kg. Coudy žádný speciální výcvik před výkonem služby nepotřebuje, protože ten pes je vlastně připravený 24 hodin denně k výkonu služby. Pro psovoda je nejdůležitější, aby si vytvořil se psem blízký osobní vztah.